Dobrý den, vážení diváci. Olomoucký kraj převezme část silnic ve vojenském prostoru Libavá. Vzniknou tady nové obce. Talentovaní žáci a studenti převzali ocenění. O tom bude náš dnešní magazín. Vítejte při jeho sledování. Armáda redukuje vojenské újezdy. Libavá na Olomoucku se zmenší o 1/3. Vojenské prostory a majetek předává civilnímu sektoru. Vzniknou zde nové obce. To se týká i silnic, o které se teď bude starat Olomoucký kraj. Silnic ve vojenském újezdu Libavá je celkem 27 kilometrů. Právě tuto délku převezme k údržbě od 1. ledna 2016 Olomoucký kraj. Jde o komunikace k nově vznikajícím obcím, které doposud fungovaly pod vojenskou správou. Město Libavá, Kozlov a Lubomněř pod Strážnou. Armáda je měla dát do pořádku, a to včetně mostů. Samozřejmě jsou tam některé věci, které potřeba ještě dodělat a které armáda slíbila, že dodělá, i přesto, že my od 1.1.2016 už přebíráme konkrétně třeba zimní údržbu a vůbec údržbu těchto silnic a přebíráme je do správy Olomouckého kraje. Takže s určitými malými výhradami ty silnice budou v pořádku. Zimní údržba silnic v území Libavá bude stát asi 1,5 milionu korun. Olomoucký kraj má ve svém majetku přes 3000 kilometrů silnic druhých, třetích tříd, včetně mostů. Kvůli cestám na Libavé už získala správa a údržba silnic Olomouckého kraje dva nové sypače. Hejtmanství chce, aby nové obce fungovaly stejně jako ty ostatní, včetně dopravní infrastruktury. Pro Olomoucký kraj to budou obce jako každé jiné ze 400 obcí, které jsou v Olomouckém kraji. Vzniknou tři nové samosprávy, 16. ledna budou volby, takže uvidíme, jak dopadnou. Na Libavé žije přes 1000 lidí. Doposud nemohli volit ani být voleni. Právě teď přichází významná změna. Jak jsem slyšel, je tam velký zájem o to fungovat v těchto samosprávách. Já jim samozřejmě držím palce. Nové samosprávy ale čeká spousta starostí. Třeba zda bude dost peněz na provoz, bytový fond, chodníky či veřejné osvětlení. Nebo jak to dopadne se základní školou ve městě Libavá, již zatím spadá do zvláštního režimu. Co mohu říct, tak budeme samozřejmě 100% nápomocní ten život ulehčit a tu práci ulehčit, ale znovu říkám, standardně tak, jako každá jiná obec. V regionu je řada talentovaných žáků a studentů. Ti nejlepší teď převzali ocenění od Olomouckého kraje. Diplomy a finanční odměny od 1 do 5 000 korun získali žáci a studenti v rámci soutěže Talent Olomouckého kraje 2015. Za mimořádné úspěchy v krajských, celostátních i mezinárodních soutěžích, přehlídkách či olympiádách. Význam této soutěže je v tom, že se podporují vynikající a nadaní studenti. Myslím si, že Talent Olomouckého kraje je impulzem pro další vzdělávání žáků. Třeba ve sportovním oboru byl oceněn plavec Lukáš Řehořek z Prostějova, 7-násobný mistr republiky a reprezentant. Musím trošku omezit ty jiné aktivity, takže hlavně se soustředím na učení a na sport, ale dá se to zvládat. Máme tréninky aj ráno, takže já vstávám o 5:30 a v 6 jdu na trénink. A tréninky máme vlastně dvakrát denně, potom ještě 2 hodiny večer. Jindřich Jelínek z Horky nad Moravou uspěl hned ve dvou oborech, přírodovědném a humanitním, za celostátní olympiády v astronomii, matematice, českém jazyce i dějepisu. Mě baví spíš ty přírodní vědy, ale zkusil jsem i ty humanitní, protože tam taky nejsem úplně špatný. Já si myslím, že to je jako dobrá věc. Že je to taková motivace pro ty děti. Mladým nadějným biochemikem je zase třeba Tomáš Heger z Olomouce. Pustil se do zkoumání, jak by mohla levandulová silice léčit rakovinu. Měl jsem konkrétně ty toxické hodnoty, takže výstupem mojí práce pak bylo diskutování, jestli vůbec je levandula účinná, na jaké buněčné linie funguje a v jaké koncentraci. Oceněni byli také nejlepší v technických a uměleckých oborech, nejúspěšnější školy a garanti soutěží. Talent Olomouckého kraje se letos konal už po 11. Hejtmanství na něj vyčlenilo z rozpočtu 450 000 korun. A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.